žádný velké šanci. Ondrušek. Stále tam Ondrušek. Vyrovnáno 3-3. Čas 36-09. To je debit Toma Ondruška. První zápas v reprezentaci, první gol. A je to gol! Tom Ondrušek perfektně vyřešil tuhle situaci. Čas 23:45. Čík proti Matiasi Hobauerovi, tady úplně volný Tom Ondrušek. 6-5 pro Česko. Čas 44:06. Stále Ondřej Mikeš, ještě přihrávka na Ondruška 2-0. To je fantazie, Tom Ondrušek. Čas 3:49. Národní tým dobil třetí místo na mistrovství světa ve florbalu v Göteborgu. Teď Tom Ondrušek, nádherná kombinace s Patrikem Dožou. Tom Ondrušek a jeho hat-trick, parádní rána. A teď přesná rána Toma Ondruška, zrovna do 2-2. A nám dalo přihrávka na Ondruška, gól 1-0, Tom Ondrušek. Ondrušek. Zkusil to gól! A výborně teď Patrik Doža spolu s Tomem Ondruškem, přihrávka na Ondruška, gól! Ondrušek a před brankou, úplně volný, Marek Beneš 2-0! Ondrušek před brankou, volný, na gól! Tom Ondrušek! Nahodil balonek do předbrankového prostoru. Teď Tom Ondrušek a 1-0 rána z levého křídla. Ondrušek a vlevo úplně volný Matyáš Schindler. Druhé české finále, druhé stříbro.